Takže nazdar, tady zase Dave, no a já vás vítám u prvního dílu ze hry Minecraft. A dneska budeme hrát, no už budeme hrát. Chtěl bych vás tímto uvítat u série Minecraft multiplayeru a let's playeru. No a tak se přesunu do toho, když jsem vám dala vednička. To si, no, 4 vlny, no, to je parádní. To si vezmem. Počkej, si taky vezmu. Můžu tu sugarcane. No tak ten si taky vezmem. Půjdem. Tam se podívat. Tady je jungle. Biome, tady je zase poušť, no. No, tak to bude horší. Kor. Pro nás, my jsme takový pouštňáci. Vidíte? Ježiš, to jsou nějaký bugy. Ježiši. Lol. Tak. Tady se natěžíme určitě nějaký kobl. No, tak tady se natěžíme 100 pro kobl. Tak. Vyrábáme jeden krumpáč. Zatím. Až nesnáším dřevěný krumpáče. Tady někde uhlí? Uhlí bych potřeboval. No, uhlí. Já nejsi tak. Uhlí. Uhlí chci. Uhlí mi dejte. Železo. No tak si vykupem. Já chci uhlí. Já nechci nic jiného. Já chci uhlí. Tak. A jdeme si pro to. Jím si pro to, kolik tam schválně toho bude, to jsou zvědavej. Jo, není jedno. Jo, to už je náš železný klump. Jo, tak to už se dá. Tak to je krása. Tak to je krása. Ukažte. No. To je krása. 6 uhlí. To je fail. Nejprve dojedu tento. Blbej krumpáč. Tak. My si to tady uděláme. Tak. Máme to, tady vezmu krafťák a jdem. Jídlo máme, to máme, tak. A putujeme. Mám všechno. Můžeme krafťák, tak. Ovečky, to pak děláte celý den. No, já pařím na pece. No, já si nemůžu dělat nic jiného. S naším poušť. Mohla by tu být nějaká vesnička, co? No, vesnička. Sugarcane, to se hodí. Tak. Vesničku fakt asi nám dám až v tom druhém díle. A pro dnešek by to... Pro dnešek by to bylo všechno a já říkám, to je jenom takový kratší díl. Jdem to. Že je to drahý. No, to se mi líbí. No, tak.
No, tak tam se ještě podívám. Jo, ať je to ono. Tak není to ono. Takže pak dneska to bude takový jenom kratší. Tak, čau.